Ahoj da bando, já vás vítám u novýho videa a dneska tady mám 10 losandičů poklad za dvě kelča vocasky, losy za 2 litry, takže se jdeme podívat kolik pokladů dneska najdeme. První poklad z dnešního dílu má číslo 10, tak se jdeme podívat co pak v něm nalezneme krásného a úžasného. A já ten losandič se vždycky těším, to se stírá úplně samo, to je jak po máslíčku. Jít varáda. 28, 49, 38, 39, 13 a 10. Tak 13. hnedka na prvním pokladušovi potíhnout. 33. není tam. 43. taky ne. 7. bohužel. 35. tak to tam taky není. 47. bohužel. 44. taky ne. 37. O jeden. 4 a 2. bohužel. 5. Taky ne. 16. Bohužel. 46. Ne. 17. Taky ne. 39. Yes. Tak to máme hnedka na prvním losandíči hitnu to teda. Pecka. 20 jášek. Není tam. 4. Taky ne. 22. Bohužel. 15. Ne. 19. Taky ne. 18 bohužel, a 12. a ta je o jeden škodíca. Koukneme ještě na druhou gamesku, na sloupko hru, jestli náhodou. Tady hledáme tři stejné symboly, takže tady nemáme nic, za to diamant krop nic, peníze peníze, kněšec škoda. Diamant truhla nic a perla peníze měšec nic. Takže na obrázkách bohužel nic a tady máme teda jakýsi hit na čísle 39. A to je Mac navrátil. Tak, <hýk> jako by se nestal první losandič, zamáznul sám sebe. <hýk> Aspoň tak, jdeme dál. Uvidíme, jak na tom bude druhý pětkový pokládek. Pojď do nás, kamaráde. Tak, 21, 32, 33, 9, 16 a 14 jsou čísla, která jdeme tady hledat. Ta pojď, 30, vodva, nechci, 40, taky ne,

24, bohužel, 39, taky ne, 46, ne, 27, nic a 36 a ta tam taky není. Takže tady bohužel z nic, koukneme na druhou gamersku ještě. Krapně s prsten, diamant, diamant, truhla, škoda kotva peníze, peníze, truhla, krab, krab a koruna, perla, zlato, takže nic. Takže bohužel na obrázkách taky nic teda. Na losandíči číslo 5 se nám nezadařilo, nevadí, jdeme na další. A to je číslo 3, tak uvidíme, jestli bude lepšejší pokládek, jestli bude mít pro nás nějakou truhlicu plnou zlaťáků, že? 28, 8, 47, 42, 20 a 31.

taky ne. 25. -ka. Mm, ne. 22. vodva, 2. 32. Vo 27. -ka. taky o 1. 38. -ka. Bohužel. A 19. -ka. Ta tam sakramensky není. Škoda, škoda. Koukneme ještě na druhou gamesku, jestli náhodou. Tak, tady máme krabatruhlu, truhlu, kraba, perlu, zlato, Peníze, peníze, škoda, perla, koruna, peníze, truhla a kotva, kotva, měšec. Takže dva triggery nám tady proběhly, ale bohužel nic, ani na obrázkách, ani na číslech. Číslo tři nic, jdeme dál. Poklad osmerák. Tak pojď do nás kamaráde, pojď už něco masknout zase, aspoň vrátil se. 22, 9, 48, 26, 8 a 38 37 Jaj, tak to je o první 18, taky nechci, trojku ne 42, ne 22 Oh je yeah. tak něco tady máme 22 je naše teda a 40, nic 30, taky ne 6, -ka. bohužel o 2 17, -ka. není tam

A to je taky vodva, škoda, škoda. Ale něco tady máme, koukneme ještě na druhou gamesku. Jestli náhodou něco ještě. Truhla měšec, měšec, nic. Truhla, perla, peníze, nic. Perla, prsten, kotva, nic. Krap, krap, kotva, škoda. Koruna, kotva, diamant, nic. Takže bohužel na v obrázkách nám nic nepřiskočilo. A tady jsme něco hitli na čísle 22, kde máme. Pěkné, tak tady máme aspoň pětí tak to už se dá to už je hezké. Sice to je jenom 2,5x, ale dobré, dobré, super, aspoň jsme něco chytili, jdeme dalej A to na číslo 11, poklad číslem 11. To pojď do mě. 11, 35, 44, 38, 8 a 36, tak no, se číslo 11, jdeme hledat 11. Pojď to tam ple plesknout, sakra. Čtverka, to není ono. Pětka, no to, to už vůbec ne. 26, nechceme. 48, taky ne. 22, bohužel. 47, nic. 35, jo, pěkná, 35 máme, a už jsem tady viděl 36 a už jsem automaticky myslel, že nic, ale pěkná, tak 35 máme. Máme tady další hit. 13, ne. Dvojka taky ne, 49 bohužel, 34, tak ta už je o jeden no. 20 až, bohužel. 10, to je taky o jeden. 24, škoda není. 29, ne. 31, taky ne. 41, bohužel. 25, nic. 21, taky ne. A 42, a ta je bohužel o 2. ale tak aspoň něco jsme hitli. Aspoň něco koukneme ještě na druhou gamesku, jestli náhodou něco nepřiskočí. Koruna prstem prstem, to je nic. Diamant truhla krab, nic. Truhla zlato měšec, nic. Kotva koruna diamant, nic. Peníze koruna diamant, nic. Takže bohužel na obrázkách nám nic nepřeskočilo. A tady máme výhru na čísle 35, kde máme Mek na vrátilce. Tak ale lepší než nic. Aspoň tak, jdeme dalej. A to na číslo 20, tak uvidíme.

Taky ne, 41, bohužel, 47, není tam, 40, ne, 5, bohužel, 45, taky ne, 32, ne, 19, bohužel, 27, vo2, 16, ne, 30, taky ne, 18, bohužel, 48, Jaj, jeden. Škodí takže z číselnic koukneme ještě na druhou gamesku. A tady máme kraba kotvu truhlu, kotvu kraba peníze, perla perla, peníze škoda, zlatoměšec prsten a krab truhla perla. Takže bohužel na 20 jsme nenašli nic ani na obrázkách, ani na číslech, jdeme dál. A to na číslo 18, truhlu s pokladem s číslem 18, tak uvidíme, jako ohromný poklad to bude. 40, 43, 24, 49, 11, ta 8, ta po 11 poklade. 36, tak to fakt nechci. 41, tak to je 1. 21, ne. Jednička, bohužel. 19, není tam. 32. Taky ne. 29. Bohužel. 22. O bo 2. 23. O jeden 42. To je taky o 1. 45. To je o 2. 25. To je o 31. Ne. 16. Taky ne. 27. Bohužel. 38. Ne. 6. Taky ne. O dva. 17. Není tam. Trojka. Bohužel. A 33. A ta tam taky není sakramensky. Tak koukneme ještě na druhou gamesku. Jestli náhodou něco. Měšec, měšec, kotva, sakra. Peníze, perla, perla. Zlato, prsten, prsten. Krab, peníze, koruna. A koruna, diamant, prsten. Takže bohužel ani na 18. nebyl žádný poklad k výzvednutí, jdeme dál další máme číslo 16, tak se na ně jdeme podívat tak pojď pokladoš 32, 41, 31, 48, 14 a 50 jdeme hledat tak pojď nám něco navolit 11, tu nechci 46, ka 2. 35, není tam jednička, bohužel 21, ne

vo 2, o 1, 40, ne, 16, vo 2, a 27, a ta tam není vůbec. Takže tady jsme žádný poklad nenašli teda a jdeme se podívat na druhou gamesku, jestli náhodou tam nám nenaskočí. Zlato, zlato peníze, už to skoro bylo. Prsten, prsten, jaj, koruna, dva trigry po sobě krab, diamant, kotva nic, kotva zlato, peníze nic a diamant, diamant, koruna, no tak tři triggery, to jsme tady ještě neměli, třikrát jsme měli možnost tady něco hitnout a třikrát prdy v naší kapsici, takže na čísle 16 bohužel nic, jdeme dál. A předposlední losandič má číslo 14 a pojď nám ještě něco vyvalit tady ke konci. Aspoň se to krásně škrábe, když už nic jiného. Tak, 30, 35, 28, 37, 50 a 49, jdeme na to. Osmička, bohužel. 23, taky ne. 34, o jeden. 41, není tam. 11, taky ne. 46, bohužel. 17, ne. jednička taky ne. 32, ne. 7, není tam. 12, taky ne. 39, Mm, bohužel. 36. Vo jeden, jaj. 42. Ne. Pětka. Bohužel. 45. Taky ne. 38. Jaj, za svůj jeden. 48. Tak to je taky vojen Grázle. 20. Ten tam není. A 40. Ta tam taky není sakramentsky. No tak. No nejsou dneska žádné poklady teda moc, koukneme náhodou jestli nám to nechce zlepšit druhá gameska. A bych řekl, že bys mohla chtít, ne? Kotva, koruna, měšec, nic, kotva, krat, měšec, nic, zlato, zlato, kotva, sakra, diamant, diamant, peníze, sakra Peníze, peníze, prsten, no to si děláš srandícu ne? Jako tři trigry po sobě, jo? Tak to je docela grázlovina na 18. no ale nevadí na lose číslo 14 teda ani obrázky, ani numera a jdeme na poslední. A ten má číslo 12, tak pojď palenko Mario, svíce na nám tady něco loskrout. Tak 13, 10, 2, 29, 42, 9, tak pojď 13, ko, přišla snad zachránit nebo pohřbít. To se dozvíme za malou chviličku, jdeme na to. Čtverka, tak to je o 2. 48, není tam. 17, taky ne. 6, bohužel. 46, ne. 24, bohužel. 43, o bo 1. 14, o 1. 7, ne. O 2. 38, bohužel. 37, taky ne. 40, o 2. 27, o 2. 32, ne, 15, 2, 44, taky vodva, 2, 26, nic, 45, nic, jednička, o jeden. a 8, a ta je taky o 1, sakramenský, tak to byla grázlovina docela. Koukneme na druhou gamesku ještě, jestli nám to nebo solí. Zlatokra prsten, to není ono. Koruna peníze, diamant, taky ne. Peníze, peníze, já zase měšec, zloupej. Nic, koruna, koruna, krápno, to si děláš srandu, a zase třetí trigger. Ne, diamant prsten, tak tady už nebylo, tady byly jenom dva, tady nás ušetřili toho třetího. Takže bohužel na posledním se číslo 12 jsme nenašli z holanic a pojďme si to dneska schrnout. Takže dneska z deseti losů, teda tři výherní, což už je na výhernost tady tak nějak klasika ale žádná hitparáda na výhry, našli jsme tady teda dvě kilča, dvě kilča a pěti kilčo, což byl teda dneska nejlepší úlovek, takže tři z deseti výherní a devět stovek z dvou tisíc zpátky, což je cel, celá polovička menší, takže taková klasika moc nic, tak doufám, že se vám stíračka líbila, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, přihlašte si v odběr, ať vám neutečou další videa z tohohle kanálu, já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa na dalším streamu. Zatím se mějte krásně a čau.